Kočičku, co? Já chci kočku. A až bude dům, tak chci psa. A já bych chtěl taky kočku. Dívej, já jsem ti ukázala Deniska. Já bych... Pak tak moc. Ještě tam jedna fotka, jedna nebo dvě fotky na jednu stranu, na druhou nevím. Tačku, můžu ochutnat od tebe? Můžeš. Vy po ním jako malujete, jo? Zítra to my si vezmeme takhle štětko od vrchu a dolů, jako. A dobrý zvládat. No ale jako má teploty, je takový jako ušňokanej, takový protivnej. Ale říkala jsem mu, vaši, že už Šimonka přece jenom člověk ještě jako nevěděl pořádně. Jako klidně. Tak jak zobrálo, klidně můžeš vzít, ale s boboma ručičkama, tak. Neboj. Bobku, dáš mě ho? No, když ho chytneš z boku, tak nic neudělá. Myslíš, že si kousne? Bůrky papajů. Já jsem si mu zrovna rajčátko. Tak to sně spí? No to nechci. To... Až bude jako masnout. Ne. No perníček. Já jim to dopustí. Perníček. Já se narozežám co. Kde se stala chyba? To tu máš dělat. Perníček je nejlepší. Ne, tak mu to tam nedávej, Šimonku. Šimonku, ten má, teď má perníček.